Tak to vidíte, už jste si mysleli, že jste mi zrušili odběr, co? Ne, teď se budete povinně dívat, jak tady spravuju tento přístroj. Philips, dostal jsem ho na opravu, je nefunkční, mrtvej. Tak se podíváme, co mu je. Zkusíme ho zapnout. Tady chybí tlačítko, samozřejmě, to vždycky někdo se snaží usilovně zapnout. Bez těch tuškových baterek, tady tam musí být, jinak se to nezapne. Protože to zapíná tady ten mikropočítač. Někdo se to snažil usilovně zapnout, až to ulomil, to tlačítko, tam ta vnitřní struktura těch tlačítek je z křehkého plastu, tak to se nesmí moc silně mačkat. Už jsem to jednou opravoval. Jde to blbě, ale jde to opravit tak, jak všechno. A když to neopravím já, tak někdo jiný určitě. Přístroj má ku podivu všechny krytky na baterky. To není vůbec pravidlo. To nic není, ani tady ten šulínek tam není. To se jaký vždycky ulomí. To je přepínač osciláru, kdybyste nevěděli. A tady jsou baterky pro ten mikropočítač. Nádhera, někomu tam vytekly baterky. Takže požádáme o pomoc od octa. Tady toho octa. A nebo zkusíme tam ty baterky strčit. Třeba to půjde aj takhle zaneřáděný. Nevím. No nejde to, měl by se tady zobrazit čas a není tam nic. Nic. Ještě kdyby náhodou, kdyby byl vadný displej, tak třeba by to šlo zapnout. Ale nejde. Takže to může být uhnilej drát, nebo já nevím, co s tím je asi. Polechtám to trochu nožíkem. Ono už je to stejně tak sežraný, že tomu žádný pokovení není na tom. To se asi bude muset poniklovat. A nebo tam dám úplně jiný nějaký pružinky. Tak, tady je to dobrý nahoře. Teď to vyzkoušíme. A pořád mrtvo. Tak tam bude asi uhnilej drát, nebo něco takového. Jak je to zaprášený ve vnitřku, to se bude muset vyndat, ty moduly všechny. Tenhle modul. Tady to tam zůstane, ty plechy. Takže to se musí oddělat, tady ten plech odlepit, aby se to dalo vyčistit, protože jinak se tam člověk nedostane. A určitě tam nechci nechávat tady to smetí, co tam je, to by bylo škaredý. Ale musí se na to opatrně. Nejdůležitější je vždycky, když vám něco upadne, tak to vyhodit. No něco tam budu muset vymyslet, nenechám tam takovou díru. Aby se to dalo civilizovaně zapínat. Pokud to teda spravím. No nic, rozděláme to. Přijde ten nejlepší okamžik při každé opravě. To je jako rozbalování dárku. Půjde to, nebo to nepůjde? Jo. Jo.
Dobrý, takže co vy tady vidíte? Tady vidíte anténu zastrčenou, ta je připojená. Tady bývají studeňáky, takže na to se podívám. No a zde vidíte důvod, proč to nefunguje, že jo. To tady není takhle od výroby. To si někdo takhle krásně spravil. Vidíte, jak jsou lidi šikovní. To je tady všude ta žiravina z těch baterek. To je tady jak v solných dolech normálně. Dobrá zpráva je, že šulínek tady je. Jenom je ohnutý v prostředku. To je vzácný úkaz, že to není ulomený, protože i já, když jsem rozdělával ten svůj model, ten svůj kus, tak jsem ho nechce ulomil. Pak jsem to tam předělával drátkama. A tady to je ještě. No já to stejně bez tak ulomím, protože to tam tak blbě trčí a vůbec to tam nedrží, jenom na kousku plastu. Jinak všechno vypadá, že to tam je. Všechny moduly tam jsou. A i trafo tam je. Tak si myslím, že by to mohlo jít rozchodit nějak. Už jsem ho opravoval několikrát, tady ten model. Tak snad to půjde rychle. A i ten šedivý analogový jsem opravoval kdysi. Ale já už ho nemám, já jsem ho prodal. Já jsem tam mohl připojit zdroj, že jo. A musel jsem tam ani dávat baterky. Pozdě. Aha. Takže někdo ustříhl dráty a fňuk nefunguje mi kazeťák, opravte ho. To je dobrý. Hodiny fungují, tak teoreticky by to mělo jít zapnout. Něčím, co se tam vejde. Tohle se tam nevejde. Aktuální tvorba i klasická díla, nastupující herecká generace i legendární hlasy. Tomuhle říkám život. Byl to nádherný pocit. I manžel to musel. Dvojka. Rádio, které vás baví. No, tak jednoduchý to asi nebude. Tady nefunguje ten zobrazovač frekvence digitální. Světlo funguje. To svítí jenom po zmáčknutí tlačítka, takže tam jsou ty žárovky vždycky dobrý. Nebo pravděpodobné velice, že Sara Sjöströmová si tu doplave pro zlatou medaili, pokud... Tahací poťáky jsou v pořádku. ...zlá okolnost proti, protože to je hvězda největší nejen tady na tomto šampionátu, ale je to jedna tady z největších ty se prostříknou. Sprinterek na kraulových tratích, která je nesmírně dobrá tady na šampionátu. Balans funguje, takže zasilovat je dobrý. ...a teď pochopitelně na... stovce se přidat zlato druhé. Barbora Sémanová, to se opraví a bude to. Číslo 6. Popravici má Nizuenku Štenberchenovou. Ty kazeťák, to bude možná zajímavější. Ten kazeťák než to rádio. Vnímání rychlost, prostřední rychlost. Teď je to zaaritovaný v prostředku. Teď. Takže stroj je opravený.
Tyhle stroje jsou zdrádný, protože to, když to najdete někde u popelnice, tak to hraje, ale kdo to zná, tak ví, že jsou tam ty rozpadající se ozubený kolečka, takže na tom si pustíte jednu kazetu a kolečka udělají pápá. Naštěstí. Už jsou připravený, takže mě to nikterak nerozhodí. Takže provedem údržbu vyměníme ozubený kolečka. Tady vymyslíme něco, aby tam nebyla díra a bude to. A opravíme tady ten, nejspíš, že tam jenom vypadlej drátek. To známe. No ono spíš než upadlej drátek, to bude těma baterkama vyteklýma, protože jak vidíte, tady je přívod do toho frekvenčního zobrazovadla a tady je to hezký od těch baterek tohle. Tady mi vadí v tomhle přístroju, že tady jsou sice konektory, ale on je ten konektor jenom na jedné straně, na druhé straně jsou jenom zapíchlý holý dráty v tom konektoru a nejdou s tam vytáhnout, protože je to jednosměrný. To je tak blbě udělaný. To je, jak kdyby to tam bylo připojené normálně napevno, jako některý. A přitom tady zrovna ty baterky jsou přichycený normálním konektorem, který se dá normálně vyndat, vidíte. Ale jiný jsou zastrčený v takových blbých polokonektorech. No a pak je ještě třetí druh připojení drátů, že jsou připájeni napevno. No. Třeba tady tyhle. Ale toto je nějaký stíněný, tak u toho to je normální. Tyrkysové krystaly nám tady rostou. Ještě chvílu to nechám růst a pak si z toho udělám náhrdelník. Zkusme si třeba rozebrat tady ten konektor. Tady ten polokonektor, polovodivej. Dovnitř to jde, ven to nejde, takže zkusím tam píchnout špendlík. Co se stane? Musím to úplně rozebrat všechno, protože jak to nechám propojený ty desky a moduly, tak se v tom nevyznám. Se špendlíkem to jde. Taky mohl mít výrobce tolik slušnosti, aby tam dal normální konektory, protože k mechanice se nedá dostat jinak, než že to celý rozeberete. A když je to mechanické zařízení, tak má výrobce počítat s tím, že to lidi budou chtět rozebrat. Ne. Ale je hezký, že tady ty svazky drátů jsou poskládaný jak duha od nejsvětlejší po nejtmavší. Nebo od, nevím co, od nejzelenější po nejčernější. Tak aspoň, že tak. Vytáhl jsem to, dobrý. A ještě to tady pandá normálně ve větru, takže tam budou studeňáky třeba. Ach jo, to jsou takový detaily, které úplně vám zkazijou to obrázek o tom. Dochází k osvobození mikropočítače. Tak, a je venku. No bohužel tady to... No, toto je další takový zajímavý typ propojení. Konektor here, dráty here a jako odpojete si to, jak chcete. Ten výrobce byl takový jako srandovní. Jako to zrovna napadlo, tak to propojilo prostě. Ale aspoň měli dostatek slušnosti, aby tam napsali rozpis drátku. Jaký mají barvičky hezky. No. Duha. Poláci budou nasraní, že tady podporují LGBT. Dobře, no, neodpojím to, nechám to tady takhle vyset hezky. Poškrábe se to
a majitel bude spokojený. Tady už jsem odpojil radiopřijímač s tím zobrazením frekvence. Drátky si takhle popisuju hezky, jestli mi to opadá, tak nevím, co tím budu pak dělat. Ale mám od toho servisák, tak snad to nějak poskládám. Ale spíš tam ty dráty někdo připájel, aby tam nehrkali v tom. Asi tam byly normálně napíchaný taky v tom. Aby tam nehrkali, tak je někdo připájel napevno. Minule, když jsem to spravoval, tak si tam někdo dal ten konektor, který do toho pasuje a přidělal ty dráty k tomu konektoru. To bylo nejlepší. Zesilovač drží na jednou šroubku jenom. No. Zde vidíme usměrňováč s nějakým stabilizátorem. Co to tam je? S tou to neznám. Pojistek je tam pěkný množství. Tady jsou pojistky. Jsou tam dva koncové zesilovače TDA 1011. Jeden má 6,5 W. Hraje to hezky. Jako. Kdyby to mělo i výškače, tak je to úplně super. No, to je zesilovač. No. Evropský součástky je hezký, žádná Čína nebo nějaký japonský. Na co? Si umíme vyrobit sami, ne? Součástky teda uměli jsme, no. Už se rozborka blíží do finále, plánuju to úplně rozebrat, protože je to plný prachu, tak se to musí vyčistit. Hlavní deska. Vidíme, že je tam... No a nic zajímavého tam není. Hromada přepínačů. Tam každý tlačítko na mechanice tady mačka, tady takový přepínač. Tady je Dolby modul. Co tam je za čipy? NE645B. Tohle je nevím co. Mechanika, je tam i řemínek, ku podivu, v pořádku. Ale je vytahaný, takže to byl asi důvod toho, proč se to pomalu rozjíždělo. Reprák je jak živej, tyjo. Dual Kone Speaker System. Tak. Ještě VU metry a bude to. Tlačítka nepotřebuje ničemu, jako. VU-metr. Co tu máme za hezký čipy? Sharp. No. Vybrakováním zařízení jsme získali tady takový hezký modul s přepínačem a potenciometrem. Tady se to prostříká krásně a bude to krásný. Dvířka jsme získali hezký. Dva repráky, mechaniku. Hi-Fi Robotics Corporation.
Tady mazací hlava. Mazací hlava je hnědá, jak... Hlava je hnědá, ale není rozteklá. Oni bývají rozteklí, tady ty filipsácký mazací hlavy. To je dobře, protože už mi došly náhradní. Je to hnědý jak hovínko, ale je to dobrý. Ani kladka není popraskaná. Tak to se nějak domluvíme. Řemínky celkem ucházející, akorát vytahaný, takže se budou měnit stejně. Silent bloky jsou hezký, pružný, nepopraskaný. Někdo to měl doma, no, někdo to někde neválel po dvorku, evidentně. Špína hezká. Tímhle se mačkají ty přepínače všechny. Tady to není ulomený, to tam je tak od výroby. Zajímavý, že stejně tam ten plíšek dali, a i když to tam není, ne to, když tam není ten spínač. Philips je divnej. Podíváme se na tu desku napadenou tím baterkovým džusem. Že tady tohle radiopřijímač. Tady znepokojivě, tady vypadá tady tohle. To bych si aj propípnul. Jo, tohle je pípavý. Tohle. Taky. No a taky. Dobrý, tak to je jenom estetický problém takový. Očistím to IPou a je to podcínovaný, tak to můžu podcínovat zase znovu. A bude po problému. No. Nechám to usknout. Vezmeme si na pomoc pana Bernsteina. Pane Bernsteine, jak nám můžete pomoct? Já vám to tady oškrábu, žádný strach. Ale aby tam něco zůstalo ještě. No se to nezdá, takový štěteček, ale to je agresivní jak hovado. Hezky to svítí, ta měď, to se bude hezky cínovat. To je výborná věc, toto. No a já té estetice asi moc nepřidám. Naštěstí je to na druhé straně, takže to zase tak příliš řešit nemusí. Hlavně, že to není propojený někde. Tak. Dobrý, ne? Tak. To jsme rozdělali a teoreticky by to tady mělo jít vytáhnout.
Je to tím dalším čípkem ke mně. Jo, ono je to vlastně prostrčený. Zajímavý. Tak když jde vytáhnout čípek, tak si ho vytáhneme. No. Ať nám to nezavazí. To podlacený, ale zároveň je to poblitý tím výtečím. Dobrý. Já tam zkusím aplikovat ten ocet přece jenom. To je takový jakoby aktivnější v tomhle. No. Ten je hodně aktivní. Chtěl bych to rozchodit, protože to je sice hezký, že rádio hraje, ale když nemáte žádnou vizuální kontrolu naladěnýho kmitačtu, stupnicu to žádnou nemá, tak čemu je mám takový rádio? No, zlato sice nehníje, ale tady v těch ploškách jsou vyžraný černý díry, takže... Pokud budeme mít štěstí, tak když tam strčím tady tohle, tak ta konstelace těch vyžraných děr bude taková, že to bude fungovat i tak. A když ne, tak to budu muset nějak proklamovat na furt, no. Bude display ukazovat pořád i v módu kazeťáku, no. Však komu to vadí. Tady ten konektor budu muset taky odepsat. Tady je to uhnilý, ten... Není to hezký. Kontrolujte si baterky, jestli vám nevytíkají všude. Vypájeli jsme tady tu zásuvku na dráty. S hnilou. A dráty připájíme na přímo do desky. Černý. Hnědej. Červený. Oranžovej. Tak. Je to připojený přímo k tomu přepínači. No, myslím, že to pro dnešek ukončíme, protože to video by zase mělo hodinu a vy byste u toho umírali nudou, tak lepší, když budete umírat na pokračování. Takže čau příště. Příště si budeme dělat tu mechaniku. To bude taky zajímavý. Čau příště. A nepíchejte pyramidy.